Pěkně tě vítám. Dneska jsem byl v Mere. Minule jsem tam viděl tady ty nádoby. Jsou to, oni tam mají napsané něco jako kočičí záchod nebo něco takového. Stojí to asi 60 korun, 59 korun a dvě věci. Říkal jsem si, buď budu naštvaný, že se mi to nevejde tady do těch polystyrenových boxů, a nebo budu naštvaný, jestli bych vzal málo, že se to tam vyjde. Tak chvilka pravdy. Máme 7. února a tímto zdravím všechny milovníky Mere obchodu. To zase budou hejty, že nakupujeme ruský zboží. Jel jsem k zubařce a já jsem tam prostě musel dojet. Protože naše rodina je taková konzumní rodina, taková normální česká rodina, máme rádi jídlo, jo. A dobře, nějaké věci jsou vyrobené, ale hodně věcí jsou normálně vyrobené v Čechách, nebo na Slovensku, nebo nevím kde, Bzenec. Začnu top věc, mama, který jsem měl napsaný, jo, takže už máme vyzkoušený něco, co tam je dobrýho, takže teď co budu říkat, tak jsou vyzkoušené věci, které prostě vás chutnají nám. Jo? Neznamená to, že budou chutnat vám, ale prostě my jsme si na ně zvykli a jsou jako topoví. Takže první věc, co jsem měl napsaný, tak tady to jablečný pyré. My to jíme jako přesní dávku, je to pecka. Je to kolik? 680 gramů, stojí to 26 korun. Dobrý je, že holka si to veme do Prahy, ona si tam sní na třikrát třeba s rohlíkem nebo tak. Já taky tohle miluju a s ním k tomu třeba 3 rohlíky a s ním jenom polovinu toho, jo. Je to prostě laciná přesní dávka. Nebude to asi tak těžký to udělat, takže přemýšlím, že bych to prostě udělal. Když se koukneme na složení, prosím vás, zase nějaký Ečka, že by tam byly, zase nezdá se mi. Cukr, regulátor kyselosti, kyselina citronová, bla, bla, bla. Jo, nic špatného podle mě tam není, 95% jablek. Takže přijde mi to jako dobrý produkt. Takže první věc, která opravdu stojí za to a modlil jsem se, aby bylo, tak těch jsem vzal asi 10, jo. Prostě některé věci se nemá šetřit. Jako další věc a zcela nezbytná a naprosto dietní a na nutná k chodu naší rodiny, je tady to. Hele, to je prostě droga. Je to 10% smetana, je toho půl litru, stojí to kolem 24 korun. Hele, nevydržel jsem, musel jsem jen už načít a už je v ledničce. Já přemýšlím, žena se z ní naučila vařit. Věc osvědčená na záchod, tady ta vůně, stojí to 14 korun, je to prostě klasický, tak je to sloupnete a to začne vonět. První věc, nedávejte to přímo na topení. Když to dáte na topení, tak se to vyvoní za týden, ona jak ten teplý vzduch tam frčí nahoru, tak se to vyvoní. Nejlepší to dá třeba po topení, ale fakt to voní to docela pěkně a na tom záchodě jako docela nutnost. Vzal jsem tady ty cibulky, zase to vyrobili Češi, nějak rapa znáte určitě, stálo to 30 korun, ale jsou to vlastně takový ochucený, něco jako okurky, akorát je to cibulka malá. Strašně dobrý, když se někde popí něco, nebo uzený. Pecička, těším se na to, vyzkoušíme, mělo by to být dobrý, jo. Tak. Hele, tohle neznám. Saperská hořčice, já nevím, v životě jsem to neslyšel, nevím, co to je. Je to kotel, stálo to 27 korun, říkal jsem, vyzkouším to. Když tak hořčice přidávám, když něco marinuju nebo něco, tak to tam dám, prostě tam když tak ztratí, jestli to není nějakou jinou divnou chuť. Já jsem na ní hrozně zvědavý, my jsme strašně hořčicoví, já miluju krémskou hořčici, tak třeba tady to bude jiná. A je jich hodně, uvidíme. Tak, co máme dál? Hele, na doporučení, prosím vás, tenhle prací gel. Je toho kolik, prosím? Myslím, že 5 litrů, nebo jaký strašný množství, tyjo. 5,65 litrů.
Stojí to 95 korun a opravdu strašně lidi se to chválí a strašně lidi tam ten gel bere a bere ho fakt ve velkým rovích, třeba po 5, po 10, jako jo, že berou pro rodiny a tak dále. Takže asi to bude v pohodě. Žena k tomu čichla, tady to já jsem znal nějakou levanduli, já jsem si řekl, potom se dobře spí, hned k tomu čichla a řekla, že to tak hrozně nesmrdí, jako rozumíte, tak jako, že to je převoněný, jo, není to převoněný, prostě je to taková mírnější vůně, tak uvidíme, uvidíme, vyzkoušíme. Takže tohle je test. Dost často se tam objevují nějaké takovéhle plastové věci, jo. K tomu se ještě dostaneme. A posledně tam žena koupila tady ty košíčky, strašně spokojená a zjistila, že tam má místo ještě na jeden, takže mi ho přesně vyfotila a musel jsem ho vzít, ten samej. Naštěstí tam ještě měli tam teda jako ostatní přiblblý barvy, jako růžový a takovýhle, takže tenhle jsem ještě dohledal, stál to kolem 60 korun, jo, tenhle košíček. Ale prostě co bych pro ženu neudělal, že? Dobře, době chřipek, rým a tak dále, okamžitě jsem tam viděl tady ty kapesničky, je tam tuším 200 kusů, stálo to, hele, 24 korun, no, něco takového. Vím, že to prostě vysmrkají děvčata velice rychle a už jsem myslel mi nadát, že jsem vzal jenom dvě balení. Tak, co tady máme dál? Oh, čínský polívky. Posledně jsem dostal sodu, že to kupuju, je to plný glutamátů, éček a nevím co všechno. Můžete to říkat stokrát, ale prostě dětem to chutná, děti jsou soběstační, si to zalejou a neotravujou, takže hold nějaký to nezdraví tam je. Tyhle polívky, tady zase jsem slepičí, protože vím, že to baští, stojí 6,20 Kč a potom jsem vzal druhý, takhle, kde se vlastně, asi se to přímo zaleje rovnou do toho kelímku, ty jsou taky slepičí a ta teda stojí 18 Kč, to znamená třikrát tolik, ale děti říkali, že jsou daleko lepší chuťově, jo. Neděláte nic, no, musel jsem si tady ty taky. Tak, co máme dál? Vlhčený ubrousky bez krabičky, 100 kusů za 16 korun. Myslím, že jsem vzal určitě ještě asi někdy, dnes se poflakuju. Protože tyhle ubrousky jsou prostě dobrý, dáte do auta, kamkoliv, do dílny, fakt jsou dobrý, za 16 korun, prostě to je... No nekupte to. V životě jsem to neslyšel, neznám to, nemám zkušenosti. Je to nějaký konzervant, musím si to zjistit. 10 pytlíků, tam stál 13 korun a jeden ten pytlík by měl být schopný zakonzervovat 5 litrů, myslím, že šťávy jsem to, co jsem počítal zhruba. Tak jsem říkal, vemu si dva balíky na léto, jo, do zásoby. A tohle mi 100%, jestli máte nějaké zkušenosti, napište mi to. Bim bam. Tady mám zase něco pro dietáře. Tohle teda stalo 87 korun, ale koukněte na to. Karamelové kondenzované mléko, 1 kg. Záruka 17.7.24. Něco vám řeknu. Jdu si pro lžičku a musím to ochutnat. Takhle to mláznem, to je okl. Ty vole. Ježišmarja, to je nebe. Tohle je nebe, přátelé. Takhle to musí chutnat v nebi. Ježíš Maria, to je dobrota. Ty bláho. Tohle nemůžu ani dětem ukázat, oni by to sežrali. To si musím schovat pro sebe. 87 korun, ale naprosto dietní. Sladký jako blázen. Chutná to opravdu jako karamel. Zahuštěný, hodně zahuštěný salko, ale fakt top chuť teda. Ale bude to asi, no, dieta sama. A jako další tady mám zase dietní věci, jo, 100% dietní věci, takže croissanty, posledně jsem dostal vynadáno, já jsem koupil třešňový a ty jako rodinice moc nejeli, tak jsem koupil jahodový a ty jsou prý ještě snad horší než třešňový, takže zase jsem se nezavděčil. Ach jo,
Hele, se 130, asi 3 korun, kolik jich tam je, 12, 15, kolik jich tam máme. Tyjo. No, ale to tady jsme přelepený, tady to jsme přelepený po tímhle, já nevím, no je jich tam docela dost, no. Tak, jdem dál. Takže croissanty, jako jsem dostal zase vynadáno. Teď to něco sladkého. Bombony. Normálně děti přišly a povídali, ty tati, no má prajete nějaký chlap a rozdává dětem bombony. takže zase nějaký nový, strašně hezký voní, přestanu obál. Ty bombony, prosím vás, se pohybují od 80 asi do 110 korun za to kilový balení. Jo. Tohle jsou nějaký želé bombony, tady to stály třeba 98. Tady ty stály 69, ale vím, že děti je milují, jsou taky ty bombony, jak mají vevnitř takový ten gel nebo takový to želé. No, takže jsem vzal dvoje. Pak tady mám, tady tyhle mám už vyzkoušený, že jsou strašně dobrý. Ze zhora je čokoláda, vím, že takový karamel, fakt jako to je libový. Takže to máme 6, 5 balíků, jo, dobře. Tak aby se neřeklo, tak 6 balíků. Tady to jsou nějaký tvrdý bonbony a já myslím, že tady to jsou nějaký karamele. 91 korun. No, takže lehká zásoba bonbonů, prosím vás. Jo. A aby toho nebylo málo, žena zbožňuje kokosové tyčinky. Tady to stalo necelou stovku, 95 korun, je jich tam 24, takže zhruba 1,5 korun vychází. To ani ne, 4 koruny ne. 4 koruny zhruba vychází jedna. Je to poměrně těžký. Je to dost těžký. No. Na to se těší, jak to žena viděla, tak to si dám. Takže určitě. A potom jsem dostal přímo od ženy požadavek sušený banány. Normálně to snědli za večer holky, načeli si to a snědli to jako chipsy, stojí to 56 korun toho půl kila, ale jsou luxusní, nejsou tvrdý, přitom se jako, jakoby křupaj, není to přeslazený, není to, jo, fakt pecka. Tak jsem musel zjít dvoje, no. Prostě, co bych pro rodinu neudělal. Tak jo. A jako zlatý hřeb večera, proč jsem tam vlastně jel, jako jo. Samozřejmě jsem tam jel pro nějaké věci na pěstování. Takže se na to koukneme. Ve skutečnosti jsem tam minule viděl tady ty krásné plastové věci. Mají to teda napsané jako, že to je kočičí záchod. Stojí to 59 korun. Je to z PP plastu, takže všechno pěkný. Ale ty rozměry jsou libový. Já si totiž myslím, že tady to by se mi mělo přesně vyjít do těch polystyrenových boxů. Já jsem to měřil, tak snad se to tam vyjde. Jsem nervózní, takže to asi doběžnu a vyzkouším to. Ale jako podmyska mi to přijde úplně geniální. Fakt geniální. A teď, jestli to tam sedne, tak budu litovat, že jsem jich vzal jenom 8. Protože já se tam dostanu za měsíc až a to už si nejsem jistý, jestli je budou mít. Jo. A není to drahý, za 60 korun to je cena jednoho květináčku, jo. To je normálně fakt. Už teďko mi hlodá, že jsem jich vzal málo, ach jo. Tímto se loučím, dneska se zmere. Pecka, přátelé, a největší radost mám. Ze smetany, z těch přesnídávek, z těch nádob. A i ty bonbony jsou dobrý. A i ten gel je dobrý, a prostě. A když se tím zamyslím, tak uvidíme, uslyšíme. A proč jsem to rok nekoupil, protože dneska mi paní zubařka neřekla o peníze, normálně. Ošetřila úplně všechno, dneska bylo zadarmo, jenom na pojišťovnu, takže to se musel oslavit. Hejte, mějte se hezky, ještě dojdu zkontrolovat ty nádoby, tu velikost a změřím je pro ty, co to bude, co by to jako zajímalo. Chvilka pravdy. Tady ty z toho bílého polystyrenu, ale oni jsou asi trošku tlustší, čiže já jsem to měřil tamhle na tom. Sakra. No, jasný, no.
Takže tady ta, no, se to tam nevejde. Hele, to nevadí, já si to normálně klidně i vyříznu, jo. To nevadí, tady asi centimetr tady přebejvá. Ale tady do toho by se to mělo vejít na pohodu, protože jsem to měřil. A mělo by se to tam vejít. Prtelná, ano, krásně se to tam vyšlo, koukejte. Chápete, dole top nádečka, nikde nic neuteče, nevyteče. To je pecka, jenže já tady ten černý mám zrovna jenom jeden. Ach jo. No, tady to nějak budeme muset buď to vyříznout pilkou, anebo normálně teplem. Zabli nějak jako horkou vzdušku nebo něco. Je to polystyrené, tak nějak si poradíme. Zaimprovizujeme, jak zvaně. Takže hele, tyhle boxy, kde se dají koupit? Obalové materiály, CZ. A tady to jsem koupil v Mére, je to prostě z PP plastu, jo. Takže taky v pohodě, za 60 korun. A teď přemýšlím, že jsem jich koupil málo. Protože tohle je fakt šikovný, fakt šikovný. Jako pěstební podmisky, to je super. Tyjo, já jsem měl vzít víc. Něco s tím uděláme. Tak jo, a určitě se koukněte, co jsem si koupil v Mere jako dalšího. Takže koukejte a dietujte se mnou.